Jo, ale oni tady jsou všichni furt ještě, no, tak to je super. Ještě jsi takhle rozbitej, jak cikánské hračky. Ty vole, jak jste, ptá na mě moje šánky, ptá. No, už jsem se ty vole v pytli. Jste to někudy, ježišmarja, no, tak to jsem tady v pytli. Ty pas nechte, takhle ty tady na mě číháš, jo? Tady máš. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu ze hry 7 Days to Die v sérii Na konci cesty. Tak já jsem tady na konci cesty k tomu úkolu Infested. Tak po té noci úspěšné stavěcí a zlomnožkové jsem se doma vyjázel. Tu jsem se vyléčil, že jo. Zahrádku jsem opečoval a vyrazil jsem tady na ten Infested úkol. A pěšky. Já jsem něco pozbíral, sice nožka ještě 15 minut teda zadlahovaná. Ten čoklík tady, ty vado, nepříjemnej. Celek. Tak je to teda tady v tom městě. Jo, tady jsem. Ještě v zeleným. Tak vidíme. Uvidíme, co tady ještě najdem. Stameniště, foč ahead, blby. Pro LBK nějaký, a jistě, díky. A to klíče můžeme vyrábět, super. To se může hodit do nějakého trezoru či čo. Tak, vidíme, no jo, mimochodem nástrojovej. Pětkový železný, no, tím by stálo se zamyslet. Pomalu upgradenout. Ale mám shotgunu místo tý, jo, a to tý útoční pušky. Protože, že jo, jsem na něj, měl jsem balk, jsem ho narval, tady, kde má tý síly, tady těch shotgun. Abych začal nacházet více časopisů a mohl si vyrobit tu trojkou, teda to je, co si můžu vyrobit tu nejlepší. Zatím trubkovou, tak snad teď začneme nacházet více do časopisů, když jsem narval ten bodík, aby jsme se dostali aspoň k dvouhlavňovce a potom k tý, a jak se jmenuje, no, automatická, to je až na závěr, ale ještě předtím pumpovací, tak. Tak, no a čeká, jak se tam mám dopravit, no. Bohužel nemůžu běžet, takže to chvíle trvalo. Chvílíšku, počkej, tady je, myslím, moment, tady myslím krabice s nábojema, ne? Je. No jo, muniční nějaký box, a oh, paráda. Paráda. Vidíme, pokusím se šetřit ty náboje, ať máme co nejvíc na Blood Moon. Bar Combat, našlapné mini, buchom už nešlápneš, parádní časopis. Jeden z těch nejvíc nejlepších, co ty můžete najít prakticky. Já neběhej. Asi kdykoliv lezete na minu, tak prostě neexploduje, že jo. Jako by jsme na ní nešlápli, jsme jako pírko, takže do Wastelandu je to jako dělaný. Tady ten časopis, jo, ještě 100 metrů. No, doufám, se ta nožka vyléčí, než budeme hotový tady s tím úkolem. Velký by to být nemělo dlouhý, ale pekelný, no, trošku je, už. Začínám nacházet dost časopisů, který znám, no. Přece jenom pár máme přečtených, a tak na prodej budou dobrý. Mimochodem, tady je z tradera, jo, tady, jo. Jo. Víš, že jsme tam byli teďko v tomhle období, když se měnilo zboží, a myslím, že jo. No, jestli jsme ještě dneska neměli zaběhnout. A vlastně, no, nějaký drobný mám. Ježiš, tam je ten tourist. Tady nebude prudit, jo, to tady ten baráček zařízení známe dobře. Tak jsem tady, co mě tady potká. Jenom, že než jsem sem došel, jsem sem narvanej, ty ve, pes. Armorek. To můžeme skrepnout, asi skrepnem, no, ty jo, trubky, a skrep. Jaj, bože, holka moja. Lína, můžeme dělat cobblestone, teda aspoň. Ten se bude hodit na stavbu, right trade, seš tak těžíme, no, uvidíme, kolik tady to najdem. Jdemeš na to. Jdem to tady vyřídit rychle, a jdem zase domů. Tak, kolik tady bude běhajících. Doufám, že moc ne. Zelený snad ještě očekávat nemůžem tady. Doufám, utěšil se teda. Bylo by to příliš, ano, očekat. Můžeme nechat vlastně kolo tady ostatně, to vždycky zapomenu.
Házet tam teda takhle, to asi pravděpodobně nenajdem. Takhle nějaký desamená tohle. Béňo, nějaký náboje, budíš, tak, cajk. Ježiš, nějaký otrapa tady někde, asi ne, za plotem. To je, jako tady se pracuje, nerušte. Pohoděj, hulo. Cajk, tyhle. Kovíček mám dost, jsem dal vařit zase bakeregy nějaký, ale maso, maso mě brzdí dost. Akorát, že bych úplně trpěl hlady, ale huje. Nebo to už tu se někoho vzbudil, nebo toho zvenku, ne, vidím, že jsem vzbudil. A pojďte, vypustím satany. Jen. Další. Další. Mě již neběhá, jak by to ještě mělo jít snad. Kočanda. Kočanská. Fešák. Tady má to sněhu. A, jdeš. Koukám se jdou košili s tím dřevorubcem. Teď jsem si furt říkal, jestli vás nějak pletu vždycky, když někde ležíte. Umři. Nestávaj. Opitla, tyho, jsi tvrdák. Ale na moje kladivo nic nemá. Cajk, nožíky. Ale to je na výrobu, brnění, banána. Nějaký cash, díky za baťužek. Ten se vyplatil. Ježišmarja, doufám, že došel ten turista, ne? Mi přijde. Jsi nějaký zvuk zase takový podezřelej. Pytle, tak mám jít nahoru, nebo nemám jít nahoru. No jo. Prase! Koukej na to děti, když by neměli a měl by si mít příkladem trošku člověče. Zase chovej dospělý, cajk. Možná v hospodě, člověče. Tady jsem se... Ty vole, co je zase? To je život tady okolo. V tom městě, ještě že bydlíme v takovým klidným místečku, je tam moc neprůděj. A drátečky, no ještě pravda, musel jsem jich pár ještě pozabíjet. Noha. Pár doma. Okolí. Tyštička, ne? Ježiš, tak ty vole. Pas nechte, tak pojď, ty vole. Otevři si to. Když se šlí, dej to oběhnout. Co je dřevička. Trošku to dřeviska. Jedna kukuřička, jak se na tom vůbec sídle má, dobrý. Dobrý, aby se byly bacon eggy. Až překvapíme druhou stranu, než by čekali. Překvapí oni mě, ano jeden. Mě překvapí ze zadu. To je bude pěkný, až se lekru. Jsme nějaký zabít, než ti stanou. Kotrefím tebe, paráda. Dobře, poškádíme bajkra. Vystrč hlavu, vystrč hlavu. Dělej. Jaj, to šlo, hele, škoda. Ještě jednu stihnem. Než se rozeběhne. No, a vidím nějakou lohu. Pojď, pojď blíž, kámo. No, zase ne tolik. Dobrý, cajk. Dobrý zatím. Aha. Jsou z hrukucí opálení. Jeden. Jste jenom vy čtyři už. Ale teď už jenom ty jeden. Že by. Jive. Stachni. Cajk, ale ještě bodík. Čuper. Takže co, hotovo máme? Máme hotovo, paráda. Tak bylo nějak složitý. Ej, foče další. Žádný běhač. Výborné to bylo toto. A růžovka, kam si ji dáme? Hop. Hop, hop. No tak. Tak, masičko si vezmem, schnilý. Stále potřebuji na zahrádky. Já nechci, tohle stá, nevím, ty. Dobře, se pivo trošku. Čítra, já to ty nechci vyhodit, už to mám. Zase sisel, znáte mě. Dobrý, pomohlo to trošku. Lepší trávení, foč ahead, ty jo, písek nepotáhnu. Ty plodiny vždycky po jedný po dvou to tahat, ty vedo. Strašně místa zabere, máme kůži na opravu, máme, můžeme to opravit, zbytek vezmem. Takže dáme něco na druhé straně ještě. Pytla. Joj.
Ty vole, kolik ještě? 6 minut, jo, ta noha, jo, pytle. Ne. Pytle, jak tam dostat? Abych nemusel skákat, no, asi blbě. Asi nějak. Docať asi, ups, no, dobrý, víc. Nerušáhnu, že ne, pytle. Se víc nezdá. Dobrý, můžu stačit, ne, snad. Tak. Cik, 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 venče. Olejček, tak, dobře. Ještě hodně možná, co jsme nechali někde. Vypadá to, že ne, maximálně nějaký bordel. Dobrý, tak tady jsme hotoví. Tady jsme uspěli, a teď co? A když už jsem tady, ty přemýšlím, že bych zajel, který to by udělal nějaký úkol ještě tady. Světlo můžeme vypnout asi. Tady u toho rekta. Kamínek si vezmeme nějaký, jeden cajtský udí na cobblestone. Nechci, když si máme růžový luk třeba. Růžový luk. To každý nemá. To je jenom my hoši. Tak a... Ježiš, horda! Tady kam tam nějaký mě pobíhá ta paní. Aha, ale horda, takhle okolo koukám tamhle. Tam. Jako můžeme tady nechat. Bejt. No, baráku na ložej koukám. Já se vám úplně nechci zabývat. Kaž, kdybalku k traderovi. Jo. Dobře, tak já tam zajedu k němu. Udělám ještě jeden kolej, jakhle od něj. Udělám tam bednu, vyjázím to tam. Uvidíme se, i přes den potkáme tady tu hromadu zombíku někde. No. Tak, nazdar, další rekte. Vás tady je, ale. Tak, kaž. Něco. Tady jde, tak to dám. Až, jak jsem tady tam teda koukal, asi ne, spíš. Taky ten armor, no, to ještě zbytečný nakupovat. Něco můžeme vyrábět už. Já. Tohle věci teda už máme, že jo, jsme říkali. Je to větší poškození zvířatům, jako na ten luk, jo, ale 1200, nevím, snad najdu. Blaha, to snad nebudeme potřebovat, když tak dneska už. Ještě 2,5 minutky, spíš tady mě něco zajímavého. Palice. To jsou klaby vlastně, zase, pytla. Rozšířený zásobník, jo. Dobrý, jo. Tak mám 10 paklíčů. Když peráku, no nic extra, chlapče, nemáš. Dobře, jakáž nějakou prácičku mi dej. Nějak zajímavýho. Čistka, něco hlavně tady ve městě, se teď najdu tam někam k tomu mímu. Třeba tady tady zvednutí, Ingles Residence, tak dobrý. Trader mám za sebou, ale mnohem víc zajímavější je to, co jsem objevil tady před traderem. Jo, ještě máme bot, tak já ho dám ještě do té shotguny, ať funguje rychlejš, víc to nacházíme, ať se dostaneme dobře. Tak zajímavější je, jsem našel tady nějaký pole. Nebo něco ohraničeného. Ohrádka a v ní jsou divoká prasátka s tím tady. A jelikož potřebujeme maso, tak se do nich asi pustím. Doufám, že nebudu litovat teda nějak extra. Nakonec tady jsem jich pár viděl hnípat. Kolem těch balíků slámy a tak. Zase nějaký bordel. Počkej, on se zbudilo nebo... Budilo, vidím. A kam jde? Kam jde? Nechoď nikam. Máš spát v klidu. No, co ta noha? Ještě minuta, jo. Jdu potřeba prchat. Dobře, no, zkusíme tě, chlapče. Maso je nutný. Já se rodím sro... No, pěkně hlavičku, tak. Jsem přesně potřeboval. Pic! Kozu do vazu. A, sakra. Jole. A, cajk. Dobrý. Jedna rána na doražení. No, paráda. Čuper, ještě pár jich tady někde bude. Zešite jich. Ten hnus můžeme vzít. Vidím, tady žádný nevidím. Minimálně dvě jsem tu zahlít. No ještě někde tamhle. To taky někam neodkvačilo mezi tím. Z nějakého důvodu. Si vědělo, že jde na porážku. Mám, vidím za tím balíkem jedno. Hnípat. Berem. Asi berem. Tak.
4, 2, 1, super. No a je v cajku konečně. A už můžem běhat. Kde kde máš šulku? Tady někde. Tak, pojď. No, co pak? Nic. Zvěro ze spalí, nevíš, co se děje? To je chyba. Tvoje chyba, prase. Banána. Kolik? 60 masa hned. No, super. Tak, a úkol máme. Ježiš, to dáme někde pro zněl. Je to tady, mám tam i v tom městě. No, jo, ani jo. Takže tuhle stranu už opravdu budeme mít odkrytou pekelně, teda. Týhle. Na mapě mám na mysli, cajk, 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 jdem na kole. A je to tady, ježiš, voda, voda. Ale to je pěkný, voda, potůček, do pytla, jak to tady vede. Jo, to je pěkný, to tady vyvěrá. Vypadá moc pěkně, tady stěhujem se. Dobrý. Cajk. Už jsme začali budovat tam, tak už to musíme táhnout, že jo, cajk. Už jsem se na životě nebyl. Této budově to skoro vypadá. To se propadnu, nebo se někam dá jít. No jo. Nazdar. By tady patřilo. Tak já ti tady trošku prolezu soukromí. Že tady máš nějaký pornáče nebo tak. Au, kdo se mi natřel. Pornáče nebo tak. Dobrý, paráda. Parádec. Tak co tady máme zajímavého. Nějaká zvěř tady bude. Skoro. Skoro to vypadá, že jo? Něco chovali, nějaké zvířátko. Prasečí či čo. Tak, nevíčka, už můžu běhat, skákat, cokoliv. Cokoliv si zamanu, jdeme na to. Jdeme, jdeme. Čekaj, kam se jde teda? Dozadu nebo tady nahoru asi. Vidím světlo. Dobře. Tak jdeme zatím za světlem. Pak tady nějak prošmejdíme ten zbytek asi. Se to nám neplíže, jo? Moc mám věřit jí podlaze tady. Díky, díky kámo, další. Bagloš, další elektrika, panečku. Tak. Tak, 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 co tady? Mám skočit, asi. Asi. Jsem tady vyzvednu ty stemínka. Nebych to mohl projít tudy jako, ale... Bytla, no tak. Nech se musel dát cestu. Vystičku. To radši skočím, já si věřím. Hop. Jo, hele, kufřík. Díky. Ježišmarja, díky za info. Jsem přesně čekal. Ty tý podlaze tady nemůžu věřit. Zase seš. Se, si dostal ránu, koukám. Pojď, a pojď, a pojď, kámo. Ne, prásko, další rána. Dobrý. A mě, když mi nic nezlomí, zase. Jo, zase nahoru. Teda. Jak to tady vede pro boha ten barák celý? Je, aha, to je z dvě strany. Op, ano, tady. Uf, dobrý. Skočím tam, dobrý. Žáhnu tam, žáhnu. Tady je světlo, ale... Vlaky spousta, dveří různých. Zákoutí. Někdo? Ponkoš. Počkej, já díky. Kolik máme? 17. Se vlastně blížíme. Přemýšlím. Čemu se blížíme vlastně? Míchoď se na, na 30. Jo, tady máme tohle. Tyhle nástroje potom do fotčky budeme moc vyrábět si. OK, všechno, všechno. Jo, ještě. Něco. Tady zamčí to. Tady zamčí to. Tady jsme byli. Počkej, že fakt musím vylíst. Ano, to možná půjde tudy. Se vrchem. Ješkovi zraky. To musím vylíst nahoru, ne? Jo, tady. Čumperlik. Dobrý. Takže asi tady naproti, ne? Nebo kam... Hele, slepice. Nebo kam mě to pozývá. Kaž? No. Dobře, šáhneme dohromady. My. Ať což. Nazdár, holka. No, se jako zbudili. V hrobečku, či co to je.
Zdar. Uživlá mrtvolo. Tak si to uděláme znovu mrtvolu. Ukaž. Co máš pod sebou pěknýho. Aj, super. Tady ty party. Naše skvělé nástroje. Mohl si udělat českový kamenní kladivo, že jo, ale ty. To mi příčí to, na to plejtva tady ty party, parání. Tak, co s tebou holka, no co s tebou, asi tě musím zabít. Ježiš, ty jsi chytla i přes ten plot, jo. Ale že mi neutečeš teď. My, já to že ne. Cajk. Ježiš, to nízečko. Já. Dobrý, konec si i toho masa přinesem nakonec domů. Mraky. Že se nějak musí dostat dolů, ne? Nebo něco. Páč, je tam ten výlez tý studny. Kuk. Máš pěkný piercing v hlavě. Počkej, máme hotovo, vlastně my jsme jenom hledali. Tady už je finish. Určitě. Určitě. Já nevím úplně. Jsem si jistý. To prošel všechno. Taky rychlý podezřel, ne? Ještě někdo fotaj. Jo, tady aha. Pytla. Zase šprajc ve dveřích. Nebo to vlastně ještě, ne? Kde? Nebo co je ty vole, kde jsem měl jít? Tudy, pravdu. Jsi soutěžní holka tamhle. Co se tam dobývá taky. Co schovný ho není. Nic zajímavého. Zajímavého. Jup. Blížka. Až. Ty dveře jsou zamčené. Zamčití. Tak se sem musí nějak dostat, no. Vitamínky. Nejvále znamená všechno, co znám. Dneska nacházím časáčky, ty utasačína. No, se mnou určitě nepotřebuji, nevím se žrát. No, vůbec, vůbec potřebuji jíst dost. Menič. Co si moc neulevím, jednu můžem použít. Cajk. Četba světla. Takový obušek. Já i vehikly. Jízdní kolo. Máme. Otázku, je tam něco někde, není. Dobře. Tady se propadnu. Pátu, že nepropadám nikam. To jsou nějaký tak nahoru. Zmatek, tenhle barák dost. Tady je ale pěkná půdička, tady by se to vyješelo. Zákoutí. Kladivo, dvojkový železný, no to už asi si vyrobím teda. Doma dneska. Čekaj, že jsem, nebyl jsem. Už jsem dostat probu. Tak, jo, dobrý. Vidím časáčky totiž. Ježišmarja. Ale... šel tam. Semeno. Káva. A už se to lepší, jde semena. Co můžeme dávět? Skrep, skrep. Tak co, už to rozbila, ty vole. To je doba horka. Tak, hoď, už to spolu uděláme. No tak, zřejmě. Už jsem sportové stámhle. Ká, nevím, jak to tady vede. Divoce. Vem se ještě do toho studny. Ne. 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 Se ty kanále jeden. Proba. Co se tě stalo s tou rukou? Umři her. Kolo to už. Umří. Dobrý. Zase jázíme, zase nějaký věci.
Nějaký věci, co asi už nevidím, tyhle ta trubková puška, skrép. Prachy máme a mám místo, to je přednější, ale my ho jinde, samen máme dost. No. Čekaj, jsem chtěl ještě... To je pěkný potuček. Asi bych musel taky doma vytvořit. Met není met. Party, jo, jsme byli z druhé strany. Tady jsou hrobečci. Majitelovic. Op, co má tady teda? Nic není. Oho, nic. Oho, nic, kam se nebude zajímavýho. Tady maximálně trezor, tady je otevřený, aha. Dobrý, tak, to je asi všechno teda tady. Takže já se zase dopravím k traderovi. A prodám mu, co můžu. Tady pár, máme, jo, počka vybrat. Ježíš. No, to se samozřejmě to říkal, jo, bro. Koupil jsem to, že jo, jak to koupit někde najdu, nebo z toho zadměru, no tak tady je tyhle výběr. Molotov, na Blood Moon, bude dobrý. No, mohl by. No, dobře, vezmeme ho. Tak, tohle. Tak, kolik máme vůbec? 4-2, jo. Já nevím, že jsme říkali, že tady asi nic extra netu, že jo? Nechceme asi extra nic. To jsme tak říkali. No, tady ten lovec maximálně. Možná by mě zajímalo poškození zvířatů na ten luk. A dobře, to koupíme. Nebo na cokoliv. Tak. Máme růžovej a vylepšený luk, myslím. Tak, krása. Takže já to tady zabalím tady. Vyrazíme domů. Odevzdat úkol. Jo, jasně. Tenhle úkol. Byl tady. Zákupu žilo na tom poli najednou. No, což teda bude asi zajímavý, kaž co poberu a nepoberu. Čekat, či naložíme to důležitý, kouhle se to nenáboje. Můžeme sežrát. Jole, kafe, trubku ženské pán železo. Tak. Tohle ještě můžeme nechat tu jednu bramboru a už pěstujeme. Či vezmu tady ty párti, určitě tohle. Já tě vidím, holka, vidím tě. Jedna voda. Semeno určitě. Kaž to nakonec možná. Já to si můžu vyrobit. Dobře, tohle, zbytek příště. To pak dámo. Neotravujte. A takže jdeme domů. Počkej domů, to bude jednodušší to vzít. Ten lídrovi asi spíš ten než tady jako tyhle kopec, co je velký. Zase musí nějak jako oběd. No, pak pojedeme domů něco vyrábět. Tak, nebo ne, rozhodl jsem se to udělám trošku jinak. Já jsem vzal domů, vyházet se, vyrobím si to železný kladivo. Pak pojedeme k lídrovi, uděláme ještě jeden úkol od něj. Máme času dneska ještě. Přes den, ať ho využijem. Tak, jenom vyházel z kola. No, dáme to hned vyrábět. Čekat, tady mám nějaký železo nadělaný, určitě. Tak a... Tak, když si vyjáme... Kladivo železné máme tady. Třebujeme ještě co, ještě duct tape akorát, to můžeme teda vyrábět. Duct tape máme. Tak, můžeme dát vyrábět u sebe, bych mohl. Ježišmarja. No, to se snad vyrobí, než na úkol. Tak, ale chtěl jsem ještě nástroje teda. Čekat. Železný. Tak, potřebujeme ještě asi duct tape. Kůže máme duct tape, počkáme, je strašný bordel. No, ještě vyházíme sem, kůže duct tape. Víc kůže, asi bylo třeba víc duct tape, naděláme na všechno, jsme měli, třeba to železo, ale úplně se vydrží. Tak, uděláme duct tape teda ze všeho. Ale pidlo si můžeme udělat na volně, když tak, když bude potřeba. Děláme ještě totok. Máme to a to. Tak
cobblestone. Tady. Jaký máme do faroty, tak. Dobrý. Tak tohle dáme dělat tady. Mám všechno teda opravdu. Krumpík pětkovej. Jo, tak typa. Jo, očkej, mám vlastně jede do pytle. Ale zasekla. Tak to máme tady, to bude rychlejší, tak. Mezitím si tady, než se udělá, běhnu ven. Zbírá voda. Voda. No, je docela roste rychle tady. Tam máme ten mod. Tak další tři. Krása. Krásná práce. Pozbíráme, co jsme navařili. Hele, mi šlo dřevo. Ještě na ten čajček. Tak, další vařeníčko. No, super. Každopádně se nepotřebujeme toho tolik. Voda. No, už tady potřebuji třídit trošku. A já mám teda semena. Houbičky rostou úspěšně. Tak, a tady. Tady se zapamatuju. Tak, tejpy a teď teda můžeme. Kámen, co děláme? Děláme krumpáč rozhodně. Čekám, že mi stačí jenom na jedno. Že lopatu máme, když tak, že jo. Tady máme taky sekeru při nejhorším, no. Jo, jsme bez železa a... A se obávám, že tolik tady toho ani nebude v tom. Kolik tam máme? Tě taky natěžit, pade. Pade, no. Jako teoreticky, že jo, bych mohl dělat slabší, ale že jo, tam potřebujete méně toho železa tady. Ale to mi přijde zbytečný. Dost si radši počkám. Tak dobře, no, tak jich jedem. Zbytek jindy, až budeme mít dost železa na ta víno. Cajk, prodej, už tam jedu, nemám nic. Asi možná jich to prošlo, něco bych našel jinde, ale... Ale, já pijem se ještě teda. Hej. Do vody. Jo. Máme 14 medů, no paráda. Z toho se pak dá něco vařit dobrého, mám ten dojem. Při nejhorším, jo, nějaký ty pálenky dědovo a tak, ty různý lektvary. Jo, tady máme koleško. Takže já jdu k Traderovi. Kterýž to mi jistě dá parádní odměnu. Za tu dřinu s tím zamořením. Nazdar, už jsem se tady, byl jsem tvýho bráchy jednovačního. Tak a co měl být než ty. No, dobře, tak pají bomby, jak máme, tak až se máš, že já se nepoženeš nikam tyhle kilometry, no samozřejmě, že jo. Kopání, jak je to všechno kilometry, jo, zamoření. Tyhle to zbe v té tyhle odkud jsem teď přijel, ne? Perklová rezidence. Samozřejmě. Samozřejmě, že to je tam odkud jsem teď přijel, jako bylo to nejpět tak daleko, že jo, to kilometřík, ale tady ta hora, tyhle, to je pff. No, dobře, no. Nebudem se zdržovat, já si tam asi zase poběžím pěšky. Já si vyzvednu, já jsem v lesi nudy, vyzvednu kolečko. Dáme si pěškobus, zase něco nazbírám cestou. A uvidíme, jak to tam dopadne.
No, panečku. Tak to byl infesit úkol, jak má být. Hned jsem neuspěl, no super. Ty jo, hned tady dolů, jak jsem skočil, ty krásu, tady bylo lidí najednou. No super, teď nemám vůbec nic, ještě jsem si pro ty věci, no to je super. Ty jo, ještě někde chrápal policajt jeden. Ty krásu, ten první mi vybouch teda naštěstí tady. Čas jsem mu stihl trošku sekrout, ty krásu se jelo. No, tak špatně zmanageoval, úplně. Dobrý, tak to máme první smrt. První smrt je tak. Šestý den, tak to je docela dobrý. To je docela krása. To tady s tím, je tady ještě ten týpek. Fajn, někdo tady prudí. Jo, ještě někdo, právě jsou dveře, ještě někdo tamhle. Dobrý. Nabrat cíly. Já si říkám, dost kladivo. To není dobrý na tu staminu, ty vole. Pytle, joj. Dobře. Dobrý. Policajta jsme odstranili. Cajk, co jsi mi tady rozsekal. He, určitě jsem si pro ty věci volal jsem, ty vole. Mám to, že to zranění, ty vole. Jo, no, nevím, jestli s tím... Že jsem s mužem, se tady došvihal. Jsem úplně nechtěl spát, kde, to, kde jsem dospat. Není nikde za rohem, někdo buší, ale já jsem nechtěl dolů úplně padat, ale jak, jsem, jak se upad. Jo, oni tady jsou všichni furt ještě, no tak to je super. Ještě jsi tak rozbitej, jak cikánské hračky. Ty vole, jak jste, ptá na mě moje šálky, ptá, no už jsem se ty vole v pytli. Jste někudy, jožušmarjo, no tak to jsem úplně v pytli. Aspoň tady to strejdu. Ne, šejte na mě. Já mám víc nám nabitou tu shotgunu, pokud si dobře pamatuju. Třeba napít, ty vole, ale v tomhle. Ty zdachni už. Paráda. Teď už by to snad mohlo jít trošku líp. No, dělej nějaký pitivo tady. Nechte mě lidi, nechte mě. Parchanti zatrolení. Ne. Ne. Vůbec tam ješej. Hop. Stabila, dělej, stabila, stabila, stabila. Není další panáček. Není další, jo. Už to snad půjde. Už tomu věřím. Ty vole, co tam je nahoře, ty vole, zahegeš. Co tam je za trubku? Ty bordel. Naděla. Kolik mi spadne na hlavu asi. Ale už si tak chtěl. Dobrý, med jsem našel cestou, já mám v kole asi zrovna. Myslím, že jsem našel med. Mějí ani med se. To je třeba... Jo, už tam rozšvihala. Nahoře, trošku porychtovat ten svůj bordel, nepotřebuji. Tohle určitě. Náboje. Určitě nějaký jídlo pití bylo. Ups, už je vevnitř někdo. Ještě nějaký pády. Horem pádem. Ježiš, ty vole, tak pojď. Nehodlám tady poslouchat celý zbytek. Videa. Krása. Tak ty jeden infestit je úplně, ty tam je... nemám slov. Žádej běhající nic. Tady milion policajtů. Milion ne, asi kolik teda. Dva. Tři. Milion běhajících. Už je tady? No jo. Jsi ty jo, co jste já celou butem vyrval. Jo. Jedna ženská. No tak bývá, no. Jedna ženská stíne překřičet pět chlapů, že? A ukaž. Ukaž, ukaž. Za tu smrt tady se aspoň co vyberu. Já i to jako až na zrovna mám, no. Štivo, pálkář. Brkárna, super. Třeba bych se s ní trošku posunul, teda mimochodem. Dobrý. Trpka. Jo, purifier, nebo č... Nevím, jestli je to ten mod. Nebo ne. Nebo je tady ta čistá, ne, tak tohle není ono. To bude to...
A jak se to jmenuje? Filtrovaná voda? Tak nějak ne. Jo, filter mine. Water. Tady ta? Jo, tady ta. Tady tu minerální vodu, ta dává docela dost vody a zavodnění a tak. Na to potřebujete na to tady ty věcičky. Nějaké léčivé účinky má. A něco. No super. No super, to zase byl. To zase byl kolaps. Jo, tady byly dveře, já jsem furt nevěděl, ty vole, neviděl, ty vole, kde jsou dveře ven, bych prchrul. Nevadí. Co bychom to byli za, na pytle. Kladivo, zase nic. To, tady nic není teda. Co bychom to byli za přeživší, kdybychom občas neumřeli, že jo. To se tak, ty vole, tady jde semena, věšte s ní už do ryci. Nechci je, co udělat teda čude ty kytky. Tak, no a to jídrovi teda nemusíme. Páč jsme tady neuspěli, že ještě něco okolo, schránka možná nějaká. Nic, nic. Jo, narvaný tady. Otevřená, no super. No čupr. Šel jsem tady minulé okolo. A tady nějaká karečka. Ještě. Jo, pojď. Mrý mám, tak já nevím, ty mám zajet tady pro další kolo. Myslím na příště už někdy. Ty krás. Pojedem rovnou domů uraženě. Ježiš, tohle ještě, ty tady to chyběl. Máť, třebu trošku zahnat ty XPčka. Odpočet, trest, za smrt. Tu hlavu, hrgot. No, super. Ještě neměl vyběhnout pes, ne? Co? Nic. Tak, tak já jdu domů. A někudy? Ještě jde domů. Tady je trader místní, pytle, kde mám domů, tady mám domů. A až tak. Ale kde jdu? Tam. Již tak, ráno si zajdem pro nějaký úkol k traderovi. Teď hold budu doma něco se tvořit. Pěkného. Já zahrádku jsme mohli rozšířit a tak. Ty nástroje bych si mohl dělat železní, jak měl veškeré. A už to sebe veselější, bez smrtí do budoucna. Střelnice, střelnice. Takže vám děkuji za sledování, pokud se dnešní díl líbil, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Ať nepřijdete o další streamy, videa na mém kanále. O další mé smrti a hlavně jak dopadne Black Moon zítra, taky mimochodem vlastně. Už se to blíží, je ta hora, kterou musíme překonat. Čekat na... A někde ten med, jo. Tady, tak. To ještě mléčí tu infekci rovnou. A uvidíme, kdo pojede Blood Moon po této zkušenosti. Když tam jsme chráněni, jo. Tohle bylo jenom takové... Taková nepřipravenost. Selhání. Tak jo, mějte se fajn, tady vás, Albi, ahoj.